Takže čau všichni, sinistr sám. A v dnešní videu se konečně dozvíte, jak si vede tenhle ten hot end vůči tomuhle hot endu. Takže Čína versus Čína. <laughs> ne, teď vážně. Tohle ten čínský oproti originálnímu bambu Lab hot endu. Takže jo, nebudeme to zdržovat. Dáme si intro, sponzory a jdem na to. Teď, když budete odebírat můj kanál a vložíte slevový kupon Sinistr 5, získáte navíc slevu 5% na celý nákup. Takže věžte a nakupujte 3D Fancéze. Otiskaře, protiskaře. Takže, nejdřív si řekneme, jak jsem postupoval při tom testování těchto z těch dvou hodendů. Ve výsledku existuje na to do Bambu Lab studia víceméně program, takový kus kódu, který prostě, když tam vložíte, tak je tam nadefinovaných několik, několik krychlí a spojí to dohromady takový test, který vlastně má jenom stěny a ta, ta Bamboo Labka to testuje tak, že prostě jezdí a čím vejš je, zetku, tak tím jako víc přidává rychlost a tím musí vlastně přidávat i ten průtok toho materiálu, tou tryskou, což je ten, ta objemová rychlost, kterou tady řešíme. Jo? Takže to je, to je, tady ta metodika testování. Jo? Teď si tady ukážeme, vlastně jak, jak to testuje. A ve výsledku to testuje asi tak cirka 15 minut. Ten test dojede tam, kam dojede. Musíte to hlídat, protože ta bambulapka vlastně neví, že už jako ten, ten hot-end nestíhá tavit ten materiál a že to nestíhá, jako by to přicpává ta tryska víceméně. Jo? Takže to je v té metodice testování. Jo? A teď se podíváme vlastně na ty výsledky z toho testování který ten hotend je vlastně lepší nebo horší, nebo jak to je. Takže ještě si v rychlosti řekneme, jak si vlastně ověřit ten feed Takže ve výsledku vy si vemete ten výtisk a vemete si posuvní měřítko a vždycky je tady takový lem, kde už to přestane vynechávat, už to začíná dělat vlastně ten bordo v tom výtisku, to nestíhá tavit, matroš. Takže vy si vezmete to měřítko a takhle si to od spoda tady si to takhle změříte a vyjde vám tady, že to má 10,1. Vy k tomu 10,1 vlastně přištete 10, což je nějaký koeficient a vyjde vám, že vlastně to je 20 feet rate. No, protože on vlastně čím, čím jakoby tiskne, tak tím víc vlastně musí jet rychle a tím je větší nárok na to tavení toho materiálu a on prostě už v nějaký vejce při nějaké rychlosti už prostě nestíhá ten materiál tavit a nestíhá to tou tryskou protlačovat a to je vlastně ten, ten limit. Ale ten limit mají i různí materiály jiné, takže je vždycky dobrý si ten test udělat pro svoje materiály, pro svůj hotend a takhle vlastně zjistíte, jaký jsou maximální hodnoty i pro ty různý materiály jako takový. No, ještě tak vám do popisku videa dám odkaz na ten test. My tady máme už hotoví ty testy. Máme tady, tady na té straně máme peláčka, tady máme ABS. -ka. No, takže si teď ukážeme v rychlosti peláčko. A tady můžeme vidět, že máme PLA originální hotend, Vlastně tady je Basic PLA, to je to základní. A originální hotend end dal 20 toho objemového rateu při 260. No. A za to tady úplně to samé PLA, akorát, že s TZ30 hotendem endem dal, dalo o 2. Od, o, od, vlastně 22 feet rate na 260. Jo? To znamená, že vlastně ten čínský TZ hot end je trošičku lepší, zvládá trošičku víc než ten Origo Bambula ský. A vzal jsem tady ještě vzal jsem tady ještě vlastně Gigspeed PLA od uh, Jahme, a to můžeme vidět, že na tom TZ dá 24 při 260 stupních. No, takže to ta je jenom o trošičku lepší než vlastně, než vlastně to Origo normální pelháčko od 3D Poweru. Samozřejmě, že čím jakoby kvalitnější materiál máte, tak tím vlastně jakoby líp to vyjde líp, jo, tenhle ten test. Takže je možný, že se s nějakým peláčkem, který bude jako hodně, hodně kvalitní, dostanete třeba vejš než 24 ještě. Mohlo by to být ještě kolem 25, 26 třeba. Ale ono to peláčko kolem těch 20 až 25 končí. Jo. Proto jsem udělal ještě jeden test. Udělal jsem test s ABSkem, a tady to dopadlo úplně opačně v výsledku. No, klasický ABS, -ko, originální hot-end, TZ hot-end. Originální hot-end si můžete všimnout, že vlastně ten test skoro dokončil. A tato, ten TZ hot-end už začal vynechávat nahoře. Jo, ale to se bavíme o rychlostech, které jsou. Už 450 a vešel. Takže ve výsledku vlastně Origo Hot End má 33 feature při 300 stupních a ten TZ Hot End má 32 feature rate při 300 stupních. Jo, takže ve výsledku, když bude někdo tisknout, dejme tomu, do těch 350, tak oba dva ty hot endy vlastně budou podávat stejný výkon. No, až pak, jako třeba nad těch 300 padé, už to ABS -ko na tom tz bohužel trošičku začíná vynechávat tady v těch místech, ono to asi není moc vidět na tom videu, ale v výsledku na 400 už začíná vynechávat hodně. Už to začíná dělat tyhle tyhle, tyhle ten nepravidelný výtisk, ale víceméně to dře. Zatímco ten Origo Hot End začíná na tom abs -ku vynechávat až opravdu při těch 450 a víc. No. Takže to je vlastně výsledek, to je vlastně výsledek těch, těch, testů. No a z toho testování nám vyšlo, že vlastně na peláčko je o něco lepší uh, tohleta kopie. Uh, protože asi zřejmě líp chladí. Ale zase není to o tolik jako, jako ten Origo. Jo. Myslím si, že ve výsledku ten Origo od End je lepší na ty ABS, -k ASI a tak. Ale to je taková zajímavá alternativa. Teď mě napadá, k vlastně komu je tenhle ten hotend určený. Jo? Ten hotend ve výsledku je asi určený pro lidi, nebo pro někoho, kdo tiskne víceméně jenom peláčko, možná pedží, a sem tam nějakou asu. Co si budeme? Jako ono dneska málo kdo tiskne třeba na 400 a výš, rychlosti. Takže vlastně i i když budete tisknout po 400 rychlost, tak tohle ten hot end taky zvládá úplně v pohodě ve výsledku. A tady se dostáváme vlastně k tomu pointu toho videa, proč vlastně pořídit tenhle ten hot end. Je to velice jednoduchý. Tohle ten hot end v kompletu, jak jsem vám ho ukazoval v minulým videu, který se vám strašně nelíbilo, ale to je jedno. Tak tohle ten hot end ve výsledku v kompletu stojí Uratka na 3D fanu 900. Jo? A proč o tom mluvím? <laughs> protože když si vezmeme originální, to je ten Bamboo Lab Hot End, tak ve výsledku, když se podíváme, tak komplet tady z toho Origo bambu Lab Hot Endu stojí nějakých 1090. A proč jsem v předchozím videu říkal, že vlastně ten je levnější? No protože vy si ho nevemete v kompletu, ale vemete si ho vlastně jenom bez toho topítka a bez toho termistoru a bez toho všeho, jenom prostě tu část, kterou potřebujete vyměnit, což je vlastně ta tryska a ten chladič a toto to všechno, to je to vlastně jedna část, tak vás to vyjde na nějakých 490 korun, jo, Uradka. No jo, že to tam nemáte, chladič, teda nemáte tam ventilátor, nemáte tam topítko, nemáte tam nic. Tady koupíte ve výsledku celý ten hot end i, i s topítkem, se vším. A jediný, co, co tam vlastně dodáte, je ten, je ten ventilátor. A proč je to důležité? Protože vlastně tohle ten Origo by měl vydržet tisíc hodin. Ta tryska by měla vydržet tisíc hodin plus minus autobus. Máme odzkoušený, že těch 800 dá, dá jako v pohodě, ale pak už ty výtisky jsou takový... Jo, takže vy každých cirka 800-900 hodin tenhle ten hot end budete kupovat novej. Jo? Za těch 490. No, ale když si místo toho koupíte tenhle, tak dostanete plus minus stejný, stejný hodnoty jako s tím Oregon. Ale tady vlastně ve výsledku vyměníte jenom jenom tu trysku, která z úradka stojí nějakých 120 korun, a jdete dál. Jo? Takže ta ekonomická hodnota tady toho hotendu je daleko lepší. A mimochodem, z, toho, z těch testů vyšlo, že vlastně má lepší chlazení v výsledku. Jak jsem se obával toho kóru, tak to chladí líp. A má samozřejmě lepší topení, takže je to i taví ten materiál, jako rychlejíc. Takže tohle z ten, ten hotend je výsledků jako ekonomičtější. Nehledě na to, že tam jde dát i ta výsledku tam jde dát i ta vysokotlaká tryska, kterou si tady možná taky ještě otestujeme a možná ještě udělám všechny ty testy znovu. Jo. Tak. A teď už víte, jestli se vám tenhle ten hotend vyplatí nebo nevyplatí. Pro koho je určený, pro koho není Pokud se vám video, video, líbilo, dejte like. Samozřejmě milion dislikeů, jako vždycky. <laughs> a samozřejmě komentáře a tak dále, tak dále. Bude dobrý, když dáte odběr, abyste nepropásli další videa, který tady budu připravovat. A u nějakého jiného videa zase čávec. A nezapomeňte, ať to tiskne. Ať to tiskne i tadyhle s tou bestí. Tak čau.